Takže Ondro, já tě vítám mezi námi. Ahoj, Lucko. Já jsem si tě vybrala jako prvního partnera, sedneme si už na židličku, jo? Tak jo, hele, budeme u baru. Ondro, já jsem si tě vybrala jako prvního, protože ty jsi vlastně strůjce aplikace Mia, kterou se všichni seznámili velmi detailně v průběhu minulých dní, protože se do ní registrovali, zadávali si tam své údaje, vybírali partnery akce, mohli chatovat s ostatními, což mohou ještě i během dnešního večera, a také budou hlasovat na konci večera o nejlepší rozhovor. Tak jsem tě chtěla ukázat, aby kdyby měli nějaké dotazy nebo nedej bože stížnosti, tak to neříkejte mně, ale Ondrovi. Tak za to samozřejmě, můžu já, když... Samozřejmě chválu mě. A já jsem se tě, Ondro, chtěla zeptat, je něco ještě k aplikaci Mia, co by mělo zaznít? Tak aplikace Mia je obecně aplikace pro konference a eventy, jejím cílem je propojovat lidi. Ta idea není taková, že by ty lidi si měli celou dobu tady psát chatem, ale že naopak jako se poznají, že tady jsou, domluví se na schůzce a potom se vlastně skutečně potkají. Takže není to další sociální síť, je to jak propojit lidi v reálném světě. Ondro, já jsem četla, že Mia se používá hlavně pro konference, networking, jaký vedlejší produkt v podstatě. No dneska, je to tak, ale dneska asi podle nějakých výzkumů tak něco mezi 65 a 82% podle toho, kdo to dělá, tak těch návštěvníků odborných konferencí říkají, že tam chodí kvůli tomu, aby potkali kolegy, aby potkali nový zákazníky, aby vlastně jako tam udělali nějaký networking a domluvili si tam biznis. Takže networking je dneska velice důležitou součástí všech vlastně jako konferencí a kongresů a tak dále. No to mi povídej, hele, že networking je důležitá věc. Ondro, co ještě vaše firma dělá, protože asi to není jenom networkingová aplikace nebo konferenční aplikace? My vlastně máme firmy dvě. Jedna firma je vlastně vývoj softwaru zakázkovýho a z toho vlastně dceřinou společností je právě Mia, protože Mia vznikla jako takový projekt na nějakým víkendovém hackathonu právě té první firmy, kde jsme prostě náhodou napsali nějakou mobilní aplikaci, ze které se potom po čase stala Mia. Takže děláme vlastně konferenční aplikaci a děláme software, vývoj softwaru. Můžeš mi vysvětlit, možná ten dotaz napadne nejenom mě, jak jste přišli na tak zvláštní jméno, že ve čtyřech písmenkách se prostřídá tvrdé, měkké i. Řekni. Byl dlouhý příběh, nevím, jestli tady na něj máme čas. V podstatě, pokud někdo se snažil si vymyslet jméno firmy, který by bylo jako mezinárodně použitelný, tak narazí na to, že víceméně všechny domény už jsou někým koupený. Potom zjistíte, že řada nějakých jako trademarků a takových, takže je hrozně těžký najít nějaký jméno, který vlastně můžete vůbec použít. A my jsme měli jméno, který bylo vlastně čínský slovo, že já jsem se tehdy snažil učit čínštinu, tak prostě nějak nám to přišlo tehdy dobrý. Ale narazili jsme na to, že vlastně naši jako uživatelé ve Spojených státech to napsali do App Store a vyjelo na ně 50 čínských aplikací a oni se toho hrozně jako báli. Takže jsme hledali jméno jiný a speciálně vlastně do nás šla tehdy nějaká naše konzultantka, která se jmenovala Liva a hrozně nám kvůli tomu jménu nadávala a říkala, že to je nepoužitelný. My jsme pořád hledali, jak by se to mohlo jmenovat a pak jsme vymysleli, že Liva. Takže původně to měla být Liva, ale když už se to skoro stalo, tak jsme zjistili, že na Tajvanu je prostě trademark nějaký společnosti, která mimo jiné v definici toho trademarku má, že se jedná taky o software pro výměnu zpráv mezi uživateli. Takže to Liva být nemohla, ale my už jsme se prostě nafixovali na to krátký ženský jméno, pak už jsme jenom jako hledali, co ještě volný a Mia byla volná. No, zvláštní příběh. Hele, Ondro, my tady s ostatními vlastně partnery akce si budeme povídat o podnikatelských úspěších, neúspěších, o tom, jaké si z toho třeba vzali poučení. A vím, když jsme se tady odpoledne spolu bavili, tak ty jsi v podstatě takový úspěšný člověk a narazili jsme spíš na jednu takovou, můžu říct teď už úsměvnou historku, která spíš v osobním životě tobě zcela změnila všechno na ruby. Co to bylo? No, byla to v zásadě banální věc, naboural jsem se na kole, akorát jsem si u toho zlomil páteř, takže jsem asi na 4 měsíce vlastně nebyl, protože jsem mohl jenom ležet a koukat do stropu. Ale co se stane po pracovní stránce, když na 4 měsíce úplně vypadneš? No, to možná je takový poučný pro všechny, ono se vlastně nestane vůbec nic. Člověk si myslí, jak je hrozně důležitý,
Já tehdy to bylo takový, jak je ten Cyril Metoděj a Hus, prostě takový ten byl delší víkend, takže prostě nějakým způsobem jsem si hodně takhle večer v Krkonoších, prostě asi někdy o 8:30 jsem se vyboural a vlastně druhý den bylo ještě volno, tak to jsme pak výsledně jeli do nemocnice, protože to vypadalo, že jsem si asi udělal něco víc, než jsem si jako narazil záda jenom. A tam si mě nechali a to je takový, že jako přijdete do úplně jiného světa. Já ještě, když vlastně jsem vylezl z rentgenu, tak ten doktor tehdy už, jako on to měl, bylo to v Trutnově, mě překvapilo, že on to má jako na počítači hned, že mě jako zrentgenovali a ten doktor na druhé straně chodby už jako viděl, že tam zlomený. Takže už jako, jak jsem vylez ven, tak tam jako běžel lapiduk s takovým tím vozejčkem a řval, ne, hejbejte se, okamžitě si lehněte, tak jako co blbnou. A mě jako vezl někam a říkal, tak to si u nás položíte, co? To vidím tak na 3 měsíce. A jsem říkal, ne, já jdu zítra do práce, já mám prezentaci. A to, jsem dlouho nikoho neviděl se takhle dobře zasmát. Jako. A měl pravdu, Ondro, pak 3 měsíce? No, 4. Já jsem tam byl asi 2 týdny, jsem byl v tom Trutnově, vlastně jsem měl hroznou kliku, protože když jsem měl zlomený 2 obratle, tak jako byly tak dobře zlomený, že se jako nehnuli ani to, takže vlastně šlo o to jenom počkat, než to sroste. Že oni mi udělali nějaký krunýř, který mi potom jako nasadili a ten jsem používal na to, když jsem teda jako mohl jednou denně dojít na záchod. A po těch 2 týdnech mě odvezli normálně domů a vlastně jsem 4 měsíce ležel doma. Ale Ondro, přeskládaly se ti nějak životní hodnoty, měl si čas přemýšlet, přineslo ti to něco jako plusovýho, takovýhle úraz krutej? Nebyl krutej, to ne, jako ono to jako vypadá, ale já myslím, že se jako obecně lidem staly jako horší věci, že bych to tak jako nezveličoval. Ale je to právě zajímavé to, že člověk zjistí, že když jako zastaví, tak že vlastně se tolik nestane. Já jsem tehdy byl vlastně zaměstnaný ještě, a byl jsem vlastně ředitelem pobočky vlastně švýcarského software house, byl jsem zodpovědný za Prahu, za Bukurešť a ještě jakoby za jednu technickou divizi v Brně. A takže to jako vlastně to je hrozné jako učák, furt jako něco děláte, máte pocit, že jako člověk je nejdůležitější na světě a najednou není vůbec. A nepřijde do práce, tak první týden jako občas někdo zavolal takovým jako tím, jako hele, někdo přišel, prej se dneska něco, jako bylo domluvený, jak jsem plácnete do čela, řekne, no jo, to jsem úplně zapomněl. A po týdnu oni, ty lidi, když vědí, že nepřijdete, tak oni to začnou jako řešit sami. A když jsem po těch 4 měsících přišel do té práce, tak jsem zjistil, že vlastně můžu jít skoro domů, že to všechno funguje. Hele, tak. Ondro, poslední otázka. Když vlastně si potom začal podnikat, dokázal jsi udržet tenhle ten nadhled, že vždycky je potřeba zvolnit, mít čas na sebe a že existují horší situace než zmeškaná schůzka nebo nedodaný nějaký termín nesplněný? No, zvolnit asi ne, protože já jsem takový jako... Říkají některý u mě lidi workaholik, takže jako se snažím jít naplno a vlastně mě to tak jako baví. Ale určitě prostě to člověku dá takový ten odstup a takový ten klid, že jako vlastně jde o prd. Jo, pořád jako jde o prd. Já si myslím, že to je krásný závěr, že v podstatě nejde o život, tak nejde o nic. Já ti děkuju, Ondro, přeju, ať se daří, ať aplikace se šíří. Věřím, že tady všichni si vyzkoušeli a využijí ve svých projektech a těším se zase na viděnou při dalším Profi Networkingu. Tak jo, děkuju.